Jelikož jsem si nestihl natočit úvod do videa, tak ho natáčím teď a nenatočil jsem si ani konec, takže nevadí. Takže úvod je ten, že pokračujeme ve virtual tuningu a závěr je takový, že doufám, že se vám to líbí. Takže na konci nic nečekajte, tam už čekajte jenom outro. Neptejte se, proč začínám na ploše, jo? Nic. Díky za shlídnutí tohoto videa. A vidíme si u dalšího dílu z virtual tuningu nebo z nějakého herního videa. Čus.